Tak v současnosti se zabýváme narůstající počtem holubů v Hradci Králové, které nám ničí památky, musíme je často čistit. Teď se nacházíme u domu u Špoláků, který jsme přednedávnem očistili a už vlastně začíná být ve stejném stavu. My bychom rádi apelovali na lidi, aby holuby nekrmili ve městě. Není to pozitivní jev, který bychom vítali v Hradci Králové. Myslíme si, že ušetřené finanční prostředky můžeme třeba dát dětem na něco rozumnějšího, než na neustále čištění památek a ochrany. Není to laciná záležitost, například zamezení sedání holubů na nějaké římsy a tak dále, opatření nějakými zabezpečovacími prostředky, to jsou skutečně 100 000 korun u každé budovy. Takže musíme si uvědomit, že to skutečně stojí velké finanční prostředky a jak říkám, umíme je využít efektivněji.